Já vím, že to je nacvičené, vím, že zkouší hodiny a hodiny, vím, že to všechno umí, že ty sekirky má pořešené, že má pořešené všechno ostré, ale je tady furt nějaká pravděpodobnost, že se můžeš netrefit, můžeš ho trefit do krku tím nožem a končí show i turné. Takže mě je z toho trochu blbě. Je mi blbě, prostě udělal se mi nevolno, ale je to boží. Děkujeme. One idea, maybe for before Golosovat. Before you vote, maybe someone from you want to try and replace me. No, že či někdo si to nechce vyzkoušet před hlasováním. Čiže, no vidíš, pojď. Já ne, v žádném případě. Yeah. Ne. Pojďme se všichni uklidnit, bude to horší, jo, ještě. Počkejte. Já samozřejmě potřebuju ale překladatele, protože já neovládám řeč vašeho kmene. To, a ještě pozor, ještě neznamená, že tam jdu, jo, že jdu na jeviště, že jdu tam. Počkej, jo, nech toho. Kdybych umřel já, tak český národ bude smutný, ale mám jednoho člověka, u kterého by to až tak nevadilo. Pojďte, Miško, pojďte se mnou, nebojte se. Pojďte se mnou. Já mám malý dítě doma, ty tak ještě, páne. Mišo může jít. Neboj se. Takhle. This man, it's okay. Yeah. And this man is not problem, jako když to ztratí republika. No. Everything is all right and drsem, Miš Kenzi. Miško. Ne, velmi pěkně tě prosím. Díky desce, nebo ti večer nedám nažera. Že... Postav se k doske, se tam celý ztratil. No, to je super, fakt tohle. Stopnout si kde chce, nechá pod sobě házet nožema, to je sranda. A teraz, Mišo, prosím tě, keď se tomu postavíš, nehýb se, ano. Když se budeš hýbat, dáte na Mišo, a víš, jak jsem se bál já? Já mám psa. Ano, ty máš psa, já se ti o něho postarám. Přežil jsi i motorový pily, tohle to je procházka růžovou zahradou. Mišo, já jsem si mám posral, když mi to řekl. Navíc na bodný zranění jsi zvyklý.